Autorità? Jim. Jim. Boulot. Ja. Wow! Kam to je možný, jsem ho tam viděl. A největší tady ten škodák, ne, největší. Jo. A tam je to svíčí, přijdeme tam.
Janky se mě mají zdání. Tam mi vadí ta paní strašně. Pěkně. Oh.
úplně, jako mě už to taky nebaví. Tak. Teď hraju už jenom tak. Jsem to zap. Pouštím. Táčím. Jsem to zápl. No. Oh,
Díky za hru. Tady jsem. Kuk. Dobrý den. Ooh.